Krásné ráno, já jsem myslela, že mě tam ti tři už nepustí ke slovu. Já vám teda nezamávám, ale řeknu vám, co je nového. Já myslím, že to taky stojí za to. Záhadu řeší policisté ze Znojma. Obyvatelé jednoho z místních panelových domů objevili na chodbě novorozence. Dítě přežilo jen zázrakem. Pro Egypt bude pátek možná dnem D. Zdá se, že egyptská armáda se možná už dnes postaví na stranu Mubarakových odpůrců. Panuje ale obava, že demonstrace budou ještě mohutnější a potyčky ještě tvrdší. Právě o 7 máme za sebou. Já se s vámi rozloučím jenom na malinkou chvilinku, protože ještě spolu nahlédneme do dnešních novin, pokud mi je Pavlík vrátí, protože je teďka opravdu urputně sleduje, tak vydržte, počkejte, jestli skutečně s nima dorazí zpátky do studia. Vám k tomu přeji krásné ráno.